Čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 97. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle začneme takový dva ohromný projekty, které jsem nějakou dobu plánoval, ku kterém byl poslední ten dlouhý průzkum, protože jsem fakt plánoval najít nějaký velký místo, takže si pouštím stopky, dneska máme, dneska je čtvrtek, 16. července, 10:30 dopoledne, tak jo, a poměrně jsem hrál za kamerou chvilku, jak vidíte, jak jsem byl u Gold Farmy, takže tady mám nějaký zlato. Tady to si dneska půjdu dělat zpátky do toho. Sem. A sklad zatím odkládám, si bude to u příštího dílu uděláme. To tady to v příštím dílu uděláme, ale prozatím ne. Tak jo, čili. A říkám, poměrně jsem hrál za kamerou a včera jsem začal dvě nové cesty v Nedru, protože to je všechno takový dost daleko. Takže, no. Jedna, to je tamtím směrem, to je z toho, minulýho průzkumu. Ne z tohohle, co teďka, ale z toho minulýho, to je, jak jsme šli, jakoby, v tom prosinci, jak byl ten průzkum, to jak jsme šli takhle a potom jsme tam nějak stočili a takhle a vrátili jsme se tady tudy. A druhá je teda někde tamtím směrem a je to teda, když vám tady ukážu souřadnice, tak si zapamatujte. 359 a 200. A ukážu vám, jak daleko to bude. Je to ta cesta přes Nether, protože obojí je tak někde více jak 5000 bloků daleko. Takže byla blbost dělat nějaký nudy a je to tady tudy. Je to tady po té cestě zase, takže. Tady a no to se nemůžu stříhat, nepřijde to stříhat, tady chvilka, jenom tady ta cesta. Ku podivu to ani moc neseká se jako posledně. Tady byl při tom World Touru, tak chtěl bych se mu poděkovat strašně moc za ohlasy k tomu World Tour, tyjo. Bylo to fakt pěkný. Kámo, je tohle dobu vlastně někde 10 lajků a tyjo, poměrně dost zhlídnutí, takže já to bych vám chtěl strašně moc poděkovat. A říkám, ten World Tour vyšel v úterý, tuším, že vyšel World Tour. Tak, čili to odkáčeme, za chvilku budeme u první cesty, tuším. Tuším, že tady někde tady v té díře by měl být Helgast. Ještě jsem tady takhle pěkně skrytej. A pro jistotu si roky připravíme takhle luk. Ne? A tam už by to mělo duši být, ne? Jo, tady už to je. Tady je pevnost. Jasně, tady je ta pevnost. A jo, tady to je. To je ono. To děláme časem. Kde je ten gas? Teda tady mě tady odstřelil. Tady je takhle jedna cesta. To vede k tomu, jak jsme byli tenkrát v tom prosinci, na tom průzkumu. A mě to poprvé napadlo vlastně, v těch místech někde. A mě to poprvé napadlo, že bych vlastně tady to mohl udělat, že bych vlastně to takhle si založil tady ten projekt. Tenkrát jsem se k tomu zmiňoval i ve videu, určitě si to najdete, byla to ta druhá průzkumná část, ten druhý až průzkumný díl, to byl ne ten první, já jsem to nenašel. A tam je spawner, ne? A jo, fakt jo, tam je spawner. Tam už vidíte v dáli portál. Jako občas je clay. Tady pořád jedná ta samá pevnost, stačí do ruky ten luk. Kdyby tady fakt na mě něco přišlo. Takhle to rychle skolím. Tak jo, jdeme tam. Teoreticky by tam měl být den v normálním světě, tak jako zase jako bavní zkusku. Řekl vám tu cestu udělám někdy za kameru, tady to bude fakt teďka takový provizorní. Pojď. Tak jo, jsme tu. Za chvilku. Až se nám páčte. Jsem tu. Tady. Myslím, že to někdo vybavujete tady to. Tenkrát jsem šel tamhle po tom okraji někde, tam po tom okraji podél toho moře jsem šel. A on koukám, be. Vernoc. Tady po někde tenkrát po tom okraji jsem šel tamhle takhle někde. Všim. A tamhle nahoře na to kopce, jak je ten kovový sob, tak tam to plánuju. Ano, už vám to asi došlo, co plánuju další dvě báze si založit. Tenkrát jsem o tom mluvil, že jsem prostě se tady rozpodařil, že jsem to měl jako druhou bázi. Tenkrát jsem myslel, že by byla někdy dáme za kopcem, ale do toho jsem si potom, že by byla tady. Tady děláme takový přístav, plánuju. Trošku to prohloubím, vyjížděl by se tam lodí. Ten portál kolem toho, co později uděláme nějaký domek. Tady by se takhle vyjížděl třeba, nebo vyjížděl lodí, že ten oceán, co jsem koukal, je dost dlouhej. OK teda, a viděl by se sem lodí, tak jsem to takhle prodloužil, byl tam takový pěkný věc tady zajinovaný. Pak by to je někde zhruba, víte, kleče, zhruba někde v těchto místech by ten přístav ta voda končila, pak by bylo schodiště, skrz,
A táme takhle nahoru. A my jsme někde měli tu bázi nahoře na tom kopce, jak je ten kopec, to nejsou. Tebe zabiju. A tam někde by to bylo, já si musím zjistit akorát zvuky. Jak jsem byl u té Gold Farmy, jak jsem koukal na film a vypnul jsem si proto zvuky. A je to teďka zvuky neslyšet. Tak jo, tam někde by jsem nahoře byl. Takže to je jedna báze. Zatím mám takhle v plánu tři. A jak vám půjdu ukázat, kde je ta druhá. Jo, pořád tady na té cestě. A... Já mám se na to pamatujete. Jak jsem to tenkrát šel, když jsem o tom mluvil. Tak jo, čili... Teďka to je taky z druhého dílu ta báze. To místo najít ve druhém díle, takže... Vám to teďka půjdu ukázat, tady se vezmu do ruky akorát ten luk. Právě z těchto důvodů. Ooo, dobře ho jsem ho zahodil, viděli jste to? Kde? Ale tohle asi neměl šanci přežít, co? Já jsem hodím perlu, asi se pořád co dropnu. Kou. A tak doufám, že mi třeba dropne hlavu, tohle nechci. Zahodil. Kou si eventuálně můžu nechat, když jeden kou je mi na nic. Ošoj, zárpajch. Kurde, já jsem tady buknutej, to ne. Je, co to bylo? Dobra, někde nahoře, co? Ta podpora. A jo, dobré, tady je ta cesta, dobře. Ale pigment. Ale po mě naštěstí nejde. Cihám. A v něho teďka nehytlo, to jsem byl celkem v krčicích. Kámo, já jsem míru milovnej. Já luk nosím běžně. Což je pravda, nosím luk běžně. Hop. Tady hlavně, ale další. Mrtvej. Dropnu něco, co by mě zajímalo. Kost a XP. Kročím pro ty XP, nebo je tam přímo tam u ty XP. Já, tady to je pěkný, tak to je pěkný. A počkejte až tam ta druhá cesta, kam je to ještě hezčí, na to si počkejte. Tam hnedka rozkáču, a je rychlovka. Moje rychlovka tady to snad, doufám. Je odbočka kakácím, to nechci. Když tam by se o tom samozřejmě dala taky založit báze. Ale nevím, proč jsou takhle tyto ličky dvakrát po sobě. Vím, že jsem si jednou chtěl označit, kde je ta díra. Nevím, proč jsem je dal takhle dvakrát za sebou. Kasta slyším, pigmeny slyším, nemůžu běžet, tak zase druhým. Tak jo. Krduch. A, tady je ten kas. Ale ho, kapusu. Tam už je portál, kledu, takže tady by někde tušený já být teoretické odbočka, jenže to bylo na dohled toho portálu. Teďka se nemůžu vzpomenout přesně kde, a tamhle už je, tam jak už je nalevo. Tak, hop. A tady to je, tady takhle, teď jsme se malinko pohrál, že tady se vykopali dvakrát, tamhle už vidíte portál. Je to z toho druhého dílu toho posledního průzkumu. Hledání něčeho, part 2 se to video jmenuje. Jo. Tady pejte, co tu je. Tady je další pevnost teda. Podívejte, co tady je. Je to tady ohromný. A velký prostě. Podívejte se na to. Máme kolik je třeba glowstone jenom. Máme čekaj, že vám ukážu ještě celkově, jak to vypadá. Tady odsud to je dobře vidět. Tomat. Vidíte na to, co tady je. To je fakt nádherný. Akorát je problém, že všechny ten glowstone, až třeba tamhle na ten, to bude třeba potom vidět, že ta většina je prostě vysoko a ještě na takovým lávovým jezerem. To je trošku problém. A bez mě to štve. Tak jo, ale je to tady fakt pěkný. Fakt se mi to tady líbí, či já jdu dovnitř. Ale i tady to není dobré. Takže půjdu takhle, ať mi doportuje jenom ta část. Hodně už mi doportuje. A jsem to možná mohl obestavit, okolo, tam to není dobré. Ojojojoj. Tak a jsme tu. A tady je, jestli někdo pamatujete, tak tady někde jsem stál a tenkrát jsem si screenoval ten východ slunce, co byl tamhle. Tak jsem se ho tenkrát screenoval, tamhle jsme potom šli do té kohtajgy. A dužím, že někde tamhle vzadu jsme potom našli ty ledy. Tady, někde tamhle odsaď vzadu jsme přišli, tuším. Tam někde takhle.
Tady jsem tuším nekrát zabíl toho skeletona, hledal jsem tady ty expy, nakonec tady nebyly. Já si teďka pamatuju, že to bylo poměrně nedávno ten díl. Není ani měsíc, co jsem to točil. Točil někde tuším 20. června. Pojď, tebe zabiju. Zabiju. Jsi mrtvej. Jsem se teďka chvilku leveli, jdu tady fightit. Dnešní díl bude takhle na pohodu, protože jsem vám chtěl jenom ukázat, co. Dneska jsem nechtěl stavit ten sklad. Dneska se tady jako budeme levelit. Tady samozřejmě 89. level z té gold farmy. Oh. Kde podle toho, kde jsou expy? A, tu jsem. Jsem je našel. Jo, to mám ten linkou, za chvilku přemýšlel, kde jsem ho nabral, pak jsem si to vědomil, že to je z toho sklad. Kále, jsem potom šel do toho lesa. Já si klidně zapnu. Ale bude vycházet slunce, ale já si klidně zapnu. A tady vlastně rain. A co to neuvědomuji, že tady ten to bere, že prostě automaticky. A ten je lepší, ten je mnohem lepší. Čili tady něco umřelo? Kdy tady něco umřelo? What the fuck, kdy tady něco umřelo? Bylo to možná ještě z toho průzkumu, že se to nestihlo despawnout tím, jak jsem tady nebyl v těch čancích. Ale já chci teďka tebe. Co seš? Normální. Já už myslím, že tady villager. Tebe? Ale tady byl někde pavouk, tuším, že jsem viděl. O, toho si zkusíme snipe. Vidí tam toho skeleta? Počkejte. Tak. Ou, dobrý zásah. Tomu se říká střílet like pro... Hele, tam je pavouk. On asi možná přešel. Už není pavouk. A kde byl creeper? No jak viděl jsem mod na internetu na stránce 9 Minecraft. Nejdávno po fisku videa, ale jsem viděl prostě mod, že když takhle chumelí, že jak je takhle ta vrchní vrstva sněhu, je prostě potom ten sníh bude později přibývat. Je prostě ten sníh přibývá. Tak chumelí. Je prostě to je jako reálný. Je prostě ten sníh prostě přibývá. Jak chumelí a to nechci. To se tu úplně respawne, to je mi úplně jedno. Já tady plánuju dělat třetí bázi, někde poblíž toho portálu, jak je. Ale jo. Ach, pojď sem, expičko. Tak já jdeme se levelit. Občas vzniknou takový vtipný scénky. O, tady je expu. To je možná ještě z toho zombíka. Ojojoj. Jej, já jsem se netrefil do šajze. Oni vlastně teďka hořet nebudou, když chubelí, co? Nebo budou? Sníh se bere trošku jinak, nebo já nevím, jak to bere ten sníh. Oproti dešti. Vím, že když je pršel, tak by neuhořeli, ale teďka nevím, jak to je, když chumelí. Ojojojoj. Takže jsme šli do knihky. Hop. Hop. Tak. Umřeš. Taky umře. A koukám, že asi ta neschoří. Vidím, ten už by ta dávno schoří. Ale luk. Nic. Kde byly ty ostatní? Někde tu? Je hello. Oooo, dobře jsem ho zahodil. Dobré. Tak jo, připraveni. Příšeráci. Jste připraveni na mě? Všechny nás tu pozabijím. Máme taky kód tajga, fakt jo? Jsem ani neviděl, jsem totiž šel, jsem totiž tady takhle screenoval ten východ slunce. Tady takhle někde. Screenoval ten východ slunce a potom jsem šel tamhle. Tam ty ani nevím. Kde tam je. Teď jsem zkusil jít do té kejvky. Kaž? Zkusme jenom tak nakouknout. Třeba najdeme něco zajímavého. Aha. Dobře, takže do kejvky se nejde. Ruku jsem myslel, že jsme tam mohli zajít. Ok, takže... Ok, když se to nejde, jak jsem zjistil, a přemýšlím, co teď.
Moc příšer tady zatím už není, takže já bych to tady zkusil klidně trošku projít ještě. A rozhodl jsem se, že tady v těch bázích budu prostě stavět z dřeva, který tam bude. Což bude teda tady to tmavý tady v těchto místech, že tam je tajga, tam je kol tajga, ta kol tajga, že tady je a další kýška. Musíme jít tam. Tak jsem viděl, že jsem tady byl, když nemám dřevo, nemám nic na to, abych šel do kývky, ale tady je třeba hnedka iron. Který můžeme vzít. Kou tady je, ale já nemám dřevo. Ou. Ou. Víte co, já si skočím natěžit trošku dřeva, tady pár stromů skácím, ale tam byl skeleton. Vím o něm, nebojte se. Jsem si o něm vědom. A nejsi skočíme těžit těch pár stromů, třeba tenhle ten hnedka na začátku vezmeme. A pak jdou do kývky, co je na to? Kolik mám natočit na 15 minut, takže tam klidně něco prosvětlíme ještě. Budeme exploring. Dneska bude exploring ještě. Příští díle doděláme skladiště. A vidíme, jak to bude. Popřípadně už tam naklademe potom i ty truhly. Jehle, přestává sněžit. To je škoda. Jo, jsou to teďka jediný bloky, který mám a ta sekirka je hodně rychlá. Sem, pojď. To možná už pomalečku bude stačit. Takže si půjdeme zpátky do ty kejvky, sakra, on to mám ještě. Pojď. Teď tě vytěším. Výborně. Dobré, jdeme dolů kejvky. Dřevo mám, takže všechno se dá ještě tak dodělat a to bylo někde tu. Jo, tady jsou. Ty torčeky, takže půjdeme dřív tady do ty pravý. Kdy? Co to je skeleton tady, počkejte. Dobrý, aby mě tam netrápil potom. Vezmeme iron. A tady už tady dole. Vezmeme iron, že pravděpodobně se teďka do té spodnice pod náma dostaneme. Ty tady to vypadá, tam otáčí nebo ne? Nezatáčí? Ne, nezatáčí. Tyjo, to je hluboký. Ou, to je hluboký. Au. To jsem přesně nechtěl, chtěl jsem si to sejít postupně, ale to je jedno, koukám už. A tady je konec. A jsme ve 32, nevím kolik je vršek. Možná bude konec 70. Výborně. Výborně, jsme nahoře. Ráda, prosvětlíme tuhle tu část. A tady bude konec, jasně. Výborně. Tak. Tady něco? Ne, tady jsme kopali to iron, jasně, vzpomínám si. Takže asi poslední možnost je tady ta. OK, takže to prosvětlíme tady ještě. Jak taky plánuju dať pomaličku začít stavět mob trapku, ale nejdřív chci mi hotový ten sklad. Nejdřív jeden projekt, potom na druhý. Prostě to tady nebude končit. A ono se to končí. No nic, alespoň jsme prosvětli a zase něco natěžíme. Je zase dobré. Když já čekal, to budou kývky do konce dílu. Dobre. To je jedno. Takže opatrně. Co to ještě někde tady byla to šimpivka, jsem viděl. Tady to bylo tohle. Já jsem to těsně přeskočil. Tady je co, jo, tady je ta zamrzlá řeka. Co je tady? Tam nic. Tady zase řeka není zamrzlá, pochopitelně. Trně. Ale králík. Ty to chlapče, to by tady není zima. Trně.
Teďka jsme nejdřív sem, že tady to plně nikam nepovede, výborně, tady to nikam nevede, takže tady jsme ten kol. A co tu? Čekaj, tady to taky nikam nevede, jsem čekal, tady to naopak povede dolů třeba. A tu pochopitelně nic, takže se vidíme trošku, ať jsme věděli, že jsme tady byli. Patrně, potřebuji jídlo, kde mám jídlo, tady. Kud máš, ty už máme 20 železa. A můžeme zase dát přepalovat potom. Oh, hele. Láva. Nevím, přemýšlím, jestli tam chci jít do té lávy, asi ne, co? Tam nic není. Dobré, tady hodíme trošku, jsme děli, jsme tady byli. Nevím, ještě co jen tak. Pojďte se po tomhle tom lese, co tu je. Oh, tady je drsný, tady jsme ani minule nebyli. Teď se teďka přejednu načít, tady dáme vzadu nový čanky. Oh, tady je hustý. Každá si pamatuju, ale přišel jsem někde tamhle ze zadu, že to se snad budu pamatovat. 20 minut natočí, no takže... Tak jo. No tady už padá sugar cane, když je to zamrzá. Má nějakou zvláštní barvu. Tam je pěkná hora napravo. Hele, láva. O, to je fakt hustá hora. Já bych tu bázi klidně postavil až tady, by tady je takový pěkný rovný. No, se ještě rozhodnu. Co je tady? Tady něco je? O, tady to vypadá hustě. Ou! Aha, to je trhlina, myslím, že to vypadá jenom takhle kývka. Kašní tu trhlinu? O, vypadá drsně. Drsně vypadá. Musím nechat. Kašní tam nebo tut? Ne, do stěny ne. To je velký. A moc velký ne, ale vypadá drsně tak trhlina. Takže se ještě půjdeme podívat sem. Mám nějaký jsem teďka souřadnice, když jsem ještě tak chtěl se někdy zajít. Tak tady dobrý, mám souřadnice ve videu. Takže co pak to je dál? Co to je? Nic. Pochopitelně tu nic není. Dobré. Uvidíme, co tu je dál. Máme to těm 22. Tak jo. Někam má to, co jsem potřeboval, to jsem vám ukázal, že jsem prostě založil další ty dvě báze v podstatě. Second a third base, takže úkol tohohle dílu je splněný, to a tady to je hustý ta hora. Fakt je to tady drsný. Fakt je to tady drsný jako. To řeknu rovnou, fakt je to tady pěkný. Hop. Dobře, tak nic. Vejist. Štěstí mám jít za sebou dost, takže tady to klidně můžeš dovolit. Tady je moře. Moře. Přes moře se mi moc nechci, že potom už bych rozhodně našel cestu zpátky, takže zkusím jít ještě tady malinko přes ty hory. Uvidíme si v těch horách, nebo je něco a tam koukám, že je možná další kejvka. Takže... Však si musím pamatovat, že musím jít na západ, kde je slunce. Tam bych to už potom ten portál měl nějak najít. Au. Co pak tu je? Vzal jsem to kejvky, než začne noc, když tady možná těch příšer bude ještě víc. Oj, to je hustý. Teď jsme konečně našli nějakou pořádnou kejvku, která nebude končit po 20 bocích. Oj. Desné, desné. Tak, dobré. Tady jsme měli, takže prosvítíme tu část teďka. A potřebuji torčeky. Dřevo. No a to jsem se natěžil víc než dělat. 16, děláme si přesně stack torček. 2, tady je zase magnet, takže tady víme, že už jsme byli, když tam dáme takhle torčiky.
Hop, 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 hop. Hodně. Tady to jsme kopali ten kód, to si pamatuju, ukáž, ne, když dáme na kotočku. Ani, hustý, hustý. Když se prostě zvyknu, jsou ty nový 1.8 bloky, ne, prosím, ne. Na, a nechci konec. No, to je možná jednodušší, protože... A natočím 25 minut, takže to je zhruba čas, aby jsme se vrátili. Přes Nether. Výborně. Pěkná hudba na hraje. Takže já jsem musím říkat, že se odmlčím a až skončí, jak se uslyšíme zase. Další. Ale zombík, tak toho si dáme, protože je tam tak sám. Dobře, už není sám, ale i tak si ho dáme mečem. Už mě zdržel. Já jsem ho nemohl vůbec zdržet. Můj malej. Tam teď mi jde. Tak vás nesnáším. Protože vás vůbec nemůžu hitovat. Výborně, vyhážem věci, hudba už nás skončila, to tady můžu zahodit, to nepotřebuju. Těší pavouka. A tady ten pavouk. Já dělal, že jsem ho slyšel. Tyjo, to je prostě jak multiplayeru, prostě tady jsou jsem sekal. A tohle jsem taky slyšel. Prostě jak multiplayeru, prostě to. Výborně, takže uvidíme, co máme dál. Pojď. Tady nic není, to taky ne, a tady končí ta řeka, výborně. Ale, a pomaličku se vracím tam zpátky a ještě budeme trošku fajtit s příšerákama. Šest. Hej, jak ten pavouk úplně zajel pod ten let, viděli jste to? Jak to úplně bylo bouknutí, že zajel pod ten let? Vůbec. Naši pavouk, a jo. Ale prostě bylo jak multiplayer, já jsem vůbec prostě nemohl hitnout. Vy jste to viděli, jak jsem máchal tím mečem, ale mu to prostě nic neudělalo. Tohle to dokonce odbouchnul Clay. Vůbec. Trojka, kde máme ten portál, ten je někde tam vzadu, že jsem šel tady kolem těch hor. Čekaj, kde je to moře bude někde tam, čili já musím teďka nějak malinko tudy má doprava. Za ten portál najdu, když tak jsem nepomal svou řadnici, který se zničila sklínovat. Jo, tady jsou tři, viděli jste to, ale já jsem dělal jenom dva. What the fuck? Jeden, druhý, třetí, mrtví všichni tři. A 620 železa máme a přes 300 koule, takže aspoň něco se povedlo. Já nemám jídlo. Kámo, umřeš. No já ti to říkám, musím tě. Proč bys si zombík snažil? Se ke mně dostaneš, když jsem se jej dostal. Jú, pavouk. Já myslím, že to je červená kytka, ale oni to byly jeho oči. Já je zmátl, jak ty tady těch kytek víc u toho stromu. Je to zmátlo.
Jo, skeleton. Netrefí se, netrefí, netrefí. Ti to říkám, vůbec. Nechci. Nechci. Jdem pryč. Ale co tam svítí? Máme možná už portál? Ne, tam je ta láva, tuším. Ale jsou zombíci. Ale parta 4 zombíků. Ta parta brzo vymře. Po meči. Doslova. Jeden, odsouzený k záhubě. Druhý, třetí. Prostě jakmile hitnutí meče, jak jsou odsouzený. Vypadá, že by našli vodu, jenomže to jsou tak blbí, že nenajedou. Když by ta voda byla vedle nich, tam prostě do té vody neskočí, že jsou blbí. Blbí jak tága. No, blbí jak zombíci prostě. Jo, tam je fakt ta láva. Oh, tam je skeleton. Enderman. Podívám se na ní? Oni nevidíte vůbec? To je vůbec. Počkejte, já se nezkusím podívat, ale dám si ho sekirkou. A už nevidí. Pojď sem. O, dostal jsem ho. A zase nic nedropnu. Cashmate. Víte, já jsem ho prostě vůbec nemohl hitnout. To byl názorný příklad. To je prostě tady jak multiplayer. Prostě já nemůžu hitovat. Takhle, že Cekir jeden čas zostával naše servery. Taky se nemohu vůbec hitovat, protože to bylo zalagovaný. Je tam je pavouk, já jsem si říkal, co tam tak červeně svítí v týdně. To je ty oči. Tak a tady by za chvilku měla přijít ta Cold Taiga, pokud se nepletu. No jeskyně. Tam se ještě možná půjdeme podívat, zabiju tebe. O, tady vás je víc. Prostě já jsem ho nemohl hitnout vůbec, já nevím proč. Jsou další pavouci, takže ještě zabijím ty a potom půjdu, jsou další pavouci. A potom se půjdu plátat na té kejvky ještě. Prostě já nemůžu hitovat, vidíte to? Ty, ta 1.8.7 je tak zabukovaná, to se na něj není možné. Teď ty? No, to si vypiješ. A jak jsi dovolil mě vůbec hitnout? Co si tu vůbec jako dovoluješ? Ty nemáš vůbec právo mě hitovat. Teď kde byl ten? Teď kde byli ještě ti pavouci dva? Tady! A tady už je jenom jeden. Wow. Dobře! Hezky! Čekej, tady zkusíte jako se Sekirem? Jo, pak je to odhlaze, když se do sprintu a hitne. No je pavouk. Tady je ten druhý pavouk. Vůbec. Dík za XP. Tak jo, takže jdeme se mrknout sem teďka. Oficiálně jdeme tu jeskyni prozkoumat, co tu je. A je tu. Velký kůlový, ani ten kůl tady není. Tady bych se nepřál začínám, že tady skoro nic není v podstatě. Jsme tady jaký kus museli ujít, aby jsme teprve našli jeskyni se železem. No, to tam hoří zombík. Pavouk tu je. A to už tě nevidí. Hihi, blbec, blbec. Blbec. Ale tenhle mě ještě furt vidí. Stejně jako tady ten blbec. Creeper. Oh shit. Já to nechci. Blbosti. Vyhodit. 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 Vyhodit a pryč. A kde byla ta další kejvka? Já ještě vím, že byla jedna. Jsem šel tady a potom jsem se vracel vlastně. Tamhle je nějaká. Možná byla i ona. Ne, tady je ta, co jsem myslel. Vzadu jsem se ani nevšim. Tady je tady ta. Který jsem chtěl jít vlastně tady ten kou, na který jsem předtím koukal. Takže pojď, pojď, co tu je? Nic. Oj! Jak jsi byl úplně schovaný, ne, hajzu. Isaac tady byl úplně schovaný, ne? Prostě. Hodně. Tak. Hodně, tak. Oj, já už myslím, že po mě jde pavoukom, to bylo netopej. Kde to je tady?
Jo, tady je uhlí, tady je uhlí, páni. Kdo už je na kompáči? Jistě. Aby náhodou neprasklo, to by byla škoda. Přijde to Fortune. Ten Fortune s ním vlastně koupil skoro všechno. Ten tak vezme Iron. A roste z těch, že vezmeme Iron. A ještě se vrátím, jestli jsem tady někdy něco náhodou nepřešel. Tady. A věděli, tady ještě někde něco bylo. A tak mám pocit, že ještě někde něco bylo. Kam je to hordo na tom stropě? Dobré. A tady ještě někde něco bylo, no se mi to zdálo, co mi asi zdálo. Ale teď to prosvětlíme tuhle tu stranu. Už mám na hrdu, že mám přes 30 minut, páčně zase display na telefonu. Mám totiž limit šetření. Display nastavený právě na těch 30 minut, takže já se řeknu, kolik mám natočí, no. Kaš. 35. Nejvyšší čas se asi vrátit, nebo tady zůstaneme a vrátíme. Nebo se vrátím za kamerou. A pokud tady to samozřejmě, ale nevede to ještě nahoru, tady jedna část vede teda nahoru, au. Dobře, takže jdeme sem, tu je láva. Třeba bloky. Už ani třeba tu hlínu. Typa, já tam vůbec mám cenu chodit. Má tam vůbec ta cenu chodit? Jo. Asi ne, co, nebo... Tamhle je Iron. A jako Iron to... Já nevím, jestli se mi hodí přímo Iron. Malinko si pomůžu tou vodou. Zrychlíme zničení ty lávy, výborně. No, zapafí. To je fakt jak multiplayeru tady to. Já vzal jsem si ty vodě, teďka nějak dlouho. Dobré. Oj, tady to je velký. Dobře, tady byla ta láva, tady byl někde ten iron, to pro ten, nevím jestli se mi chce. Tady ještě se šipuka totiž tu lávu. Dobré. Dobrý. A tam nahoře jsme byli, koukám. Výborně. Výborně. A já tady to jedu dolů. Potom pojďme podívat, aby jsme měli návaznost na to prozkoumaný nahoře. Já tuším, která to asi bude cesta. Ale spawn. Skeletoni. Modlil jsem se, aby to byl meč. Osvítit ho, nebo osvítit, když teďka se spawnovat nebo když jsem u toho. To je Infinity 1. Ten už mám. Takže tady on pak můžu vyházet tady ty zbytečnosti. A můžu tady jít jeden chleba. A to je asi všechno, co teď potřebuju. Sníme ten chleba rovnou. Infinity 1. No já si to vezmu. Tam se to do Ender Chesty a nechám to v Enderman farmě. Tak já to začnu dělat screen. Dobře, uděláme si další staktorček. Ne, osvítíme to ještě tady. Dobře, jak máme screen? Jo. Tady vezmu ještě ten kou. Ká, to je pěkný. Máme další spawn. Nar. Ah, iron. To tady ho je. Tak schválně. Mám 34. Ale to jsem nechtěl. Takže měl jsem 34, ještě jsem se nekouknul, kolik mám. 50. Ty vole, hodně ironu. Pojďte, tady bylo vlastně všechno jenom iron tady za toho. Kobl. Dobrý.
se chci teďka podívat, tady si skáču nahoru, hodím si tam perlu, ne koul, říkám perlu. A tady je výborně cesta ven, víš, to není tam ta, kterou jsem přišel, ale dobré, tady jsem přesně věděl, že to takhle bude. Dobrý. A, přesně. A teďka ty jo. Myslím, že nějak tady. Ne, to jsme přišli kolem tam ty kotek a další. Dobrý. Hele, creeper. A už jsem ho nestihl zabít. Takže mu ta poslední rána by ho dostala. Tak. Dobré, kou. A konec, a tady koukám asi voda, protože tady je klej. Takže těžíme si ten kou. Kou, tu. Kou. Fuh, to je takový tu, na to se tady vykopá pravidelný. Dobré. Tak jo. Já mám pocit, že jsem šel kolem tady ty kotejky. Tady to nevrátí, je. Ou, stá řeka, pěkně hluboká řeka. Dobrý. A tam jsou dyně, to si pamatuju, že tady jsme šli. No dělat těch dyní, to si pamatuju, ty dyně, nebo to byly nějaký jiný dyně. Vím, že jsme šli jednou takhle kolem dyně a jsme měli takhle před sebou. Jo, to jsme šli tady tudy. 42 minut. Tak jo. 80. level. A nějaká kejvka. A tady jsme byli, jo, tady jsme byli. Tady si to pamatuju. Tady je to ta správná kotajka, přes kterou jsme předtím šli. Tady je portál by... A tamhle už je portál, výborně. A tady jsou ještě dokonce stromy. Opadávé. Dobrně, už to zmizelo. Dobré. Jo, západ. Dobrý. Takže... se portneme zpátky do pekla a vrátíme se. Dobrý. Tak jo, portneme se zpátky a ukončíme to na ten díl. Sakra. A dobře, zatím se to, ale už je to tady, je to sekání. Tak se načítej čanky. Tak jo. No nic, ale to tady asi takhle ukončím. Když já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapadete u hodnoti, já se zpátky vrátím za kamerou a já se vám teda pro dnešek koučím, ještě jednou vám děkuji za shlídnutí a zase někdy, ahoj.